Nazdárek Bando, zdraví vás Mike Handy a vítejte u dalšího videjka, kde se opět podíváme na detaily. No a jak jinak než se samotným CJem, protože dnes opět koukneme na legendární San Andreas, které na svůj věk ukrývá víc detailů než většina dnešních her. No, nebudu dál napínat, však uvidíte sami. Takže sednout na zadek, nastražit uši, oči a jdeme na to. Číslo 1. Novinářský vrtulník. Vrtulníky, tedy hlavně ty, které se dali plně řídit, se v GTA objevily poprvé ve Vice City a mohli jste narazit i na novinářskou helikoptéru na jedné z budov Vice City News. Tu jste ale nikdy neviděli někde létat. I v GTA San Andreas se nachází novinářská helikoptéra. A pokud budete dělat humbuk, tím myslím alespoň bordel na 3 hvězdičky, přiletí policejní helikoptéra. No a vlastně přiletí 2 helikoptéry. Policejní a právě novinářská. Policejní vás celou dobu pronásleduje, za to ta druhá vás pouze stalkuje a nejspíš natáčí. To se ale bohužel nedozvíme, protože v San Andreas si na televizi můžeme zahrát maximálně tento Xbox. Nebo co to je? Pokud si přepnete pohled na ten cinematický a budete se honit s muži zákona, můžete narazit i na tento pohled z druhé osoby, kdy se jako policajt můžete dívat sám na sebe, jak ujíždíte. Detail číslo 2. Bankomat pouze pro NPC. Ve hře se nachází bankomaty, o kterých nejspíš ani nevíte. Jednak protože si z něj nemůžete vybrat a hlavně protože je to jen taková textura. Prakticky vzato, pro vás je to textura, ale NPC si to nemyslí, protože se vám může stát, že pokud u takového automatu v uvozovkách počkáte, můžete načapat nějaké chodce, jak tento bankomat používá. To by ještě nebylo ani tak zvláštní. Jsme v GTA hře a vidíte před sebou bota, který používá bankomat. Co vás napadne jako první? Jojo, přesně tak. Kouknout se mu do kapes a můžete vidět, že NPC má u sebe dost solidní hotovost. Dále chodci mohou využívat automaty na vlakové lístky, který ale NPCčka po každý podělá olove. To co je za automat? A CJ, i když už tohle vypadá jako automat, stejně ho nemůže CJ použít. Hoši, jakože, jak toto mám brát vážně? Není to náhoda? CJ je černej. A jak si má teda koupit lístek? Nebo má jet na černo? A asi jo. Detail číslo 3. Clucking Bell má otevírací hodiny. Pokud jste hráli San Andreas, tak víte, že když budete srát na potřeby CJ, CJ začne hubnout a hubnout a hladovět, až mu začnou mizet HPčka, dokud ho to nepošle do Valhaly. Takže pokud nejsi někdo, kdo má šuplík plný A4 s cheaty, tak musíte chodit jíst do restaurací. V San Andreas se na tomto místě nachází fast food Clucking Bell, který je oproti ostatním výjimečný, protože má jako jediný otevírací dobu. Od půlnoci se vám uzavře vstup a až v 6 ráno se šipka vstupu zase objeví. Jako jasně, pokud budete uvnitř i po půlnoci, nikdo vás nevyhodí, protože je to ten stejný interiér jako u všech ostatních Clucking Bell. Možná vás napadne, že je to na odlehlém místě a proto je zavřeno. To je ale spíš jen taková moje teorie, protože pravděpodobně to bude chyba, kterou nikdy nikdo neopravil, protože severozápadně se nachází na odlehlém místě další Clucking Bell. A to už má otevřeno non-stop. Detail číslo 4. CJ hází šavly. Tento detail musí znát úplně každý, ale opět je to něco, co v nových a vlastně ani ve starých titulech nenajdete. Každý z nás má nějaký vysněný jídlo a představa, že toho máte před sebou haldy, je jasné, že byste neposlouchali svůj žaludek, ale svoji hlavu. Takže jinak řečeno, pokud bude CJ nenažraný, musím jíst! Dejte mi kurva najíst! A bude jíst jako prase, všechno půjde ven. A CJ hodí v restauraci šavli. A jakože borci, čumte na tu podlahu. Nic. Jako ruku na srdce, kdo by nechtěl mít doma podlahu, která uklidí vše, co spadne na zem. I když, radši ne. Nějakou dobu vás nebude chtít v restauraci nikdo obsloužit. A když to porovnám s mojí velmi oblíbenou GTA 4, kde můžete chodit do restaurací a jíst, Niko může sežrat takových burgerů třeba 20. A nikdy se nepoblije, protože v GTA 4 jídlo neslouží k zahnání hladu, ale k doplnění HPček. Detail číslo 5. Tajný vrtulník na vodu. V San Andreas se nachází mnoho letadel a mnoho vrtulníků. Některé jsou obvyklé a potkáváte je stále, a pak jsou tu takové, na které narazíte jen na určitých místech. Třeba tento vrtulník, který můžete najít na tomto místě na letišti v San Fieru. Tento vrtulník stojí jen tady, teda jediné místo, o kterém vím. A nikdy ho nepotkáte ve vzduchu. A pokud chcete něco, co umí přistát na vodě, jako je například toto letadlo, pak už se vám výběr zúží skoro na nulu. A teď mě tak napadlo. Pokud na toto koukáte až sem, tak se vám nejspíš video líbí. Jestli ještě nemáte odběr, doporučuji to zvážit a lupnout ho tam.
A pokud ho máš, tak pochvala. Díky, díky, díky. A jdeme dál. Nicméně tento vrtulník, i přesto, že má kola, tak dokáže přistát na vodu. A je tak obouživelník. A řekl bych, že je to ten nejbezpečnější vrtulník, co jsem kdy v životě viděl. Pokud by se náhodou stalo, že náhodou vypadnete z vrtulníku omylem a vrtulník spadne do vody, i třeba z velké výšky, nic se mu nestane a spadne jak do peřinky. V San Andreas se nachází ještě jeden vrtulník, který umí přistát na vodu, ale u něj už je to jasné na první pohled. A tento umí dokonce i střílet. Detail číslo 6. Raperský merch. Na tohle přijde jen ten, kdo stráví víc času mezi hadrama, než na ulici. Pokud jste dohráli San Andreas, 100% jste se setkali s postavama Mad Dog a OG Lock. Oba jsou to rapeři, ale s jedním velkým rozdílem. Jeden je rapová hvězda a druhý je... jak to říct? No, je méně známý. A po téhle ukázce to aj chápu. Oba tito rapeři mají ale svůj merch v obchoďáku Victim. A tím, že je jeden známý a druhý ne, se projeví i na ceně jejich merče. Po misi Cutthroat Business se ale jejich role okamžitě prohodí. Borec si asi řekl, když nejsem známý já, nebudeš ani ty. Pravda je ale to, že Borec si jen vzal, co bylo jeho. Merch OG Loka rapidně klesne, zatímco merch Mad Doga vystřelí nahoru. A cena merče dokonce přestřelí aj původní cenu OG Loka. A víte, co je zajímavý? GTA San Andreas spadá do 3D Universe, ale plakáty obou raperů můžeme najít i v HD Universe, a to v GTA 5 ve Franklinově vile. Tudíž propojení mezi těmito světy prostě je. Detail číslo 7. Bublinky ve vodě. I když voda na první pohled nepůsobí nějak propracovaně, nějaký ten detail voda ukrývá. Tohle je takový aqua detail, takže už je vám jasné, že se to bude týkat hlavně vody. V San Andreas se bohužel nenachází žádná skuba, takže pokud si chcete hrát na potapěče a objevovat dno oceánu, s čerstvě zadrženým dechem nebude CJ tvořit skoro žádné bublinky. Jakmile ale CJ začne lapat po dechu a kapacita vzduchu v plicích se dostane na minimum, začne kolem sebe tvořit velké množství vzduchových bublinek. A to znamená co? Zůstat stále pod vodou. Ale ne, znamená to, že by se CJ rád nadechnul. Stejně tak, pokud budete střílet do vody, krom cákanců vody si můžete všimnout také bublinek od projektilu. A ten můj takzvaně top strop, pokud nacouváte autem do vody a dáte plnej kotel, hádejte co, z výfuku je rázem bublifuk. Na závěr, co si budem, GTA San Andreas i po letech dokáže překvapit. A i po tolika letech si stále můžeme říct, a to se rozvídám až teď, jinak díky, že koukáte. Denně se mi objevují zprávy ohledně Mafia a Red Dead Redemption. A můžu vám říct, že i tyto hry mám v merku, jen ještě nevím kdy. Každopádně tyto videa mě baví. A baví mě hlavně díky vám. Stejně tak mě těší tyto dvě srdíčka. Díky moc. Jen se nezlobte, že neodepisuju na všechny komentáře. I když neodepíšu na každý komentář, nebojte, pokouším se je číst všechny. Jinak pokud vás toto video opět obohatilo a alespoň zahřálo na duši, zanechte mi like a nějaký koment na večerní počteníčko. A pokud se vám video líbilo natolik, že chcete další, tak mě nezapomeňte odebírat a zakliknout si tam ten zvoneček, který je dobrý hlavně pro vás, protože hned co vydám něco nového, budete to vědět jako první. Na úplný konec díky všem svým podporovatelům, kteří se teď mohou vidět na obrazovce. Díky moc, klid duši a čágo bélo. Viděl jsi už toto video? Tak šup na něj. A tady jedno kliknutí na odběr. Hehe.